Dámy a pánové, naším dalším hostem je Kateřina Dačická. Dobrý večer, Kateřina Dačická pracuje jako daňová poradkyně, účetní poradkyně, no finančnice, ano. Ale jste potomkem Mikuláše Dačického z Heslova. Přesně tak to je. Ne, potomkem nejsem, pozor, to byl můj praprastříc. Praprastříc, protože čili Mikuláš Dačický neměl žádný děti. Jo, on neměl děti, neměl, no to je neměl, pravda. On sice jako... On byl takový prostopášnej, se no, o něm píše. No, byl, ale ku podivu žádný děti. A to tak bývá, no, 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 furt no. Vyvádí a nic toho. No. Slepý, ale, no, ale, no ale to Dačická máte jako po tom rodě teda. No, tak on byl z 10 dětí. On byl z 10 dětí. A jeho tatínek hlavně byl dvakrát ženat. A vlastně on byl jako z toho druhého vrhu. On byl z toho druhého no, vrhu. No, no. My tady máme dokonce fotku vašeho erbu, že jo, rodinného. Vy jste teda baronka. Ano, baronka, ano. A my tady máme, tohle je teda pan Mikuláš Dačický. Ano, to je ten můj prastříc, přesně tak. To je prvý obraz, který máte doma originál? Ano. Jo? Ano, má ho naše rodina, přesně tak. Máte ho v Praze doma? Musím odpovídat? Ne, nemusíte. Ale tak tam půjde někdo zbytečně pak, no, ale... A to má cenu, že jo, ten obraz? No, já myslím, že nemá. To bude ranec, ale... A vy jako finanční expertka to určitě jste schopná si ohodnotit, ne? No to ne, protože já jsem na ty daně. Vy jste na ty daně? Já jsem na ty daně. No dobře, ale teď, abychom to teda ještě dokončili. Čili vy jste jaksi od strýce? Ano. Od strýce? Jeho nevlastní bratr jsem ta linie. Vy jste linie nevlastního bratra. No a jak tak. To, že jste baronka teda? No protože to je po té linii, že jo? Tak, to je po linii. To je po linii, že jo? Takhle, protože můj tatínek je baron. Váš tatínek je baron. No, no, no. No a co říkáte tomu, že u nás to bylo zrušené v 18. roce, nebo kdy? 1918, no, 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 no. Všechny ty tituly, tak no. Na co si hrajete, jako, nebo co vám jde, jako? No, otázka je, jestli byly zrušený, že ono, oni jako byli, on, Masaryk protože Masaryk zrušil, no. Jenomže tituly může zrušit jedině ten, kdo je udělí, že jo? Masaryk nebyl král, tak já nevím, jak to a vlastně proč by je. A musel zrušit jenom ten, kdo je udělí? Myslíte, že třeba... No, než nám to lezlo na nervy, jak jsme to zrušili. No. Jsme nemohli být baroni všichni, jak nebude nikdo, ale... No. Bylo spousta baronů. No ne, ale nebyli jsme všichni, my tady no, jedeme na to všichni. To je pravda, nebyli všichni, no. No. Ale moment, a ten baron teda, tak vy tomu budete mít určitě lepší přehled. Ano. V té struktuře, jak je to, to je nad rytířem nebo co? Přesně, vy máte přehled. Já jsem to studoval kvůli vám, ale... Vy taky máte nějaký titul, že jo? Máte taky titul, že jo? Ne, víte? Já bych s váma vyhandloval ten vám. Dá se to koupit, nedá? No už ne. A šlo to? No, šlo to. Šlo to koupit? No, šlo to. Do toho roku 1918 to šlo i koupit. Čili stačilo by šikula, člověk si to koupil. No, no. A jakýkoliv titul se šel koupit? Je to, to ne. Ty barony určitě šly koupit. Jo. Mm-hmm. No tak baron je vlastně... No je to, tak ty tituly se dělily na vyšší a nižší šlechta. No, no. A baron začíná jako vyšší šlechta. Je to je ten to první spodek vyšší šlechty. Tak, spodek vyšší šlechty, tak spodek to je. Vyšší šlechty. Ano, ano. No, bylo to s něčím spojený? Jakože dědíte ten titul teda? Ano, přesně tak. Po meči i po přeslici? Tak. Tak to jo. Je. Ano. A co ještě k tomu bylo? Bylo k tomu ještě něco? Když byl člověk baron, jako nějaká výhodička? No, na můj třeba pradědeček byl v Říšském sněmu, tak tam měl nějaký jako hlasovací právo. Práva. No, a no. Tak dále. Takže no to bylo docela výhodné. Já totiž znám dobře velmi Kutnou Horu, já jsem tam velmi často. Ano, já tam kousek pobývám. To je krásná, on nehraju že? Tam fotbal, chodím po památkách. A tam je třeba hospoda u Dačického a ta je u toho domu Dačického. Přímo u toho domu, no. Nebo vedle toho, nebo v tom domě. Sko. Ano, přesně tak. On je teď opravený, že jo? No, oni ho krásně opravili. No. Dokonce jsem tam měla nějaký focení. Jo. No. Ale vy jste se na tom nepodílela teda? Nepodílela, no. Ono ne. To šlo z peněz z UNESCO a je to města Kutná Hora. A to je hezký, že vám baráky opravuje UNESCO, ne? No, bohužel není můj, škoda. Není, no. Není, no. No a... I když dřív nám vlastně patřil, ale to už je hrozně dávno. No tak to věřím, že hodně dřív vám patřil. A o tom Mikulášovi Dačickým víte něco, protože o něm je tak, jakože byl takový prostopášník a hospody a
holky a taky měl nějakou rvačku, že jo? No měl, no. Malé. Ale on jí ne to, ne? Jako nespůsobil, že on. No to říkáte vy. Ne, to ne. Že on jí nezačal. Nezačal jí, no. Ono tam provokoval nějaký jiný. Přesně, pán z Kolovratu, no. Kolovraťáci. Mm. On prostě... Typický pro kolovraťáky. Ten můj prastrejda prostě si pil s kámošema. A pivo, přišel kolovraťák? Přišel kolovraťák a vytknul mu, že nesmekl kalobouk, no. Tak. Jako kvůli kolovraťákovi? No. No to bych v životě nesmek taky. No. A on mu řekl, že nesmek? A že nesmek a on řekl, že asi, že smekl teda jako nebude, proč by smekal. Kvůli tady... každému kolovratovi, který projde, budu to? No a tady ten pán z Kolovratu vytáhl ten meč a nějak ho zranil. A můj teda... No napad v hospodě. Napad ho, ale přesně tak. A teda můj prastrýc to nechtěl nechat samozřejmě líbit, akorát, že byl lepší šermíř. Čili oni si tak ještě uchali v putice, no, a on ho a strejda ho malinko píchnul hodně. No, protože ten kolovrat úplně malinko hodně a ten kolovrat prostě nebyl tak šikovný. No, nebyl tak šikovný, nastavil hruď a strejda ho propích. No, nevím kam, jestli do krku, do hrudi, to nevím. To jedno, ale bylo to jako vyřešený. Ale bylo to hotový. Bylo to hotový. Mm. A chodíte na nějaký srazy tý šlechty? No, občas nějaký srazy jsou. Jsou nějaký? Jsou, nějaký v Oslavě. A jak to tam chodí, jakože baroni jdou až po knížatech? Ne, to se tam jde najednou, kdo jak přijde a všichni si tykáme. Vy si všichni tykáte? No, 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 no. To je takový soudružský. No, to je. Čau, Kájo. A vy jste vlastně spojená i s Karlem IV. Teda částečně, ano, ne? Ano. Že jo? Mm-hmm. Jste to i vyžrala, tu šlechtu úplně. Ale já nejsem jediná, to je nás hromada. No já s Karlem nemám. Ne? A třeba jo? Co jsem se díval, zatím tam nic. Ne, jako, ne, nic. Ne. A jak jste s Karlem? Přes prababičku. Přes prababičku? Mm-hmm. Podívejme. No. A prababička byla kdo? Prababička byla baronka Ilka Waldbot von Basenheim. To byla vaše prababička a ona byla příbuzná od Karla? Ona byla, tam je plno větví, tak já jsem no to je nějaká jasný doba, 21. Taky... generace, že jo, to myslím. 21. No, generace jsem, ano. Ale, no, a jak... Od Karla IV. Od Karla IV. Mm. No, tak jste pocítila nějaký takový niterný pocity hrdosti teď, když jsme slavili výročí? No, strašný. Jo. No. A na nějakým tom srazu jste to taky probírali? No, tak my jsme tam všichni, tak... Jo. No, tak a kolik vás tam je, když se tak, jestli jedete? No, tak podle toho, že jo, kdo má čas, tak no, někdo tak, třeba 100. Jako 100, jo? No. Vás se sjede takhle 100? No, z různých šlechtických. A kde se slejzáte, jako, nebo? No, když třeba akce, tak chrám svatýho Víta. Dobře, a to je jednou za rok třeba, nebo jak často? No, záleží na tom, když je nějaký výročí. Když je nějaký, jo. Výročí, tak teď byl Karel IV, že jo? Teď byl Karel, no. Tak jste to měli i ve Vítu, jo? Tak jsme to měli ve Vítu. Už jsme měli kliku, že to ještě bylo otevřený. No, teď je speciálně tam ovčáček. Pro nás, speciálně pro nás no, otevřený. Teď tam ovčáček mám mši, ale... Ježíc. Ale... To máte pak nějakou večeři taky, jo, nebo něco? No. Pohoštění tam je pak. Pohoštění, kdo no, to platí? No, tak jako? V tom Vítu, tam je zima, tak člověka... Ne, ale kdo to třeba platí, to se domluví? To nevím. Jo, takhle, nevím. Takže kdybych se tam třeba přichomejt... Jo, určitě. A říkal bych, já jsem hrabě Honza? No, to se zase ví, to jako... Co? To je jako takhle falešní no, tak baroni, řekl, to ne, jsem to ne, to my víme. Z 15. větve od Zikmunda, no. Kdo to zjistí, ta? Když vás no, co děláš, si mě nepamatuješ, Ryšavce? Se mě podívej do očí. Plnej Zikmund! Když lidi na mě volají na ulici, Zikmunde, kam jde? Jak si mě pletou? No a jsou nějaký, ještě mě řekněte předpisy, kdybych třeba přišel na tu slezinu vaší nebo tak, aby se hned neprovařilo ve dveřích, že vůbec nevím, která by je? Ne, to se vás nikdo ptát nebude. Ne, ale bych neudělal něco blbě, jako. Ne. Mám vy líbat určitě ruku, ne. Mám líbat ruku? Každý. Líbá se ruka, no. No. Teda ženský. No, můžete jít, můžu mu. Ne, no ne, ale a budu týkat všem, jo. Čau a tak. No čau si tak úplně neříkáme, říkáme no, tak si ahoj. Ahoj, no. Ahoj. No, ahoj. No a kdyby se zeptali, co byste mi poradila, tak jako abych vykličkoval z toho, kdybych chtěl vědět konkrétně, koho jsem potomek a... Po ní se neptaj, to, neptaj? To my se no, jako neptáme, to je paráda. To sebou, to se... A když se zeptá, udělám, že se ptáš. To srovnáte s tím Zikmundem, je to. No ne, že já řeknu, že se ptáš, to není tady zvykem. Thank you.
Tak bychom tam mohli jít spolu, ne? No mohli, no. Pokud nebude chtít můj manžel, tak... Tak jednou zůstane doma a... A já se za něj vydávat nebudu, já řeknu, že jsem Hrabě Honza. Že jdeme můžeme, Můžeme si vymyslet nějakou společnou historku z Kutné Hory, jako. A to zase, že bychom lhali, to není dobrý. A to nikdo nezjistí, já řeknu, že naši dva předkové, že... Ale tak pocit nějakej. Co? Bo blbej pocit to bude, ne? Se budete blbě cítit, že jste lhal, to není. Pro. No tak když se tam chci dostat, tak co mám dělat, že jo? Můžete kecat, i tak. Já budu říkat, že s vaším tím byl někde u armády nebo tak a... Že spolu válčili a že mu zachránil život, řeknu. To se říká, že jo? A že... Proto jste mě tam taky vzala, že jste mě vděčný rodina. Že vás obličeje moc profláklej už. Vám to nikdo neuvěří. No tak ona půlka tý šlechty tady nežije, ne? Co? My se docela hodně vrátili. Jo? No tak já jim řeknu, že jsem to tajel taky jako vy. Ale že po rozhovoru tady se s tím vylez. Ale to byste musel tady vymyslet nějaký dobrý přídomek. Přídomek? No Hrabě Honza. To je málo. Jako ještě odkud, jako? No a co byste... A to všichni vědí, tam jsou lidi, co to opravdu mají nastudovaný. Ale vědí, tak... Co byste tak jako... No vůbec nevím. No, tak vy jste ze Slova, to je ta vaše historka, hej Slovo. No a pak jsou lidi podle místa, že jo? To tak... může být taky, no. No. Hrabě Letná, to je divný. No to je úplně. To neprojde. Letná tenkrát nebyla. To nic nevymyslíme. No tak já bych... To je lepší říct, že jste byl zvědavý, takže se do to podíval. Já bych mohl říct pravdu, já jsem Hrabě z prdele. Kateřina Radčická.